Ahoj, tady je Martin z Pimper Life Academy. Nacházíme se v Chorvatsku, u mě na základně potápěcí. A už se dlouho chystáte na to video, neboť jsem dostal spoustu nových produktů a chtěl bych vám je ukázat, kde si je koupit, jak je používat a tak dále. Milion z těch věcí už budete rozumět, všechno už to znáte, ale já jsem z pár věcí fakt nadšený, jak vám to chci ukázat. A první jsou to bojky od Adama z Apnamanu. Adam umí udělat vlastní design, budeme jsme jich pět, každý dostanete takový nějaký vlaječku, sadu na opravu a další věci. Pak tady mám úplně dokonalý obal na monoploutev, kde se dá dát i bifiny, je to fakt skvělá záležitost. Vevnitř je další obal na monoploutev a tak dále. A pak tady mám od Agamy dvě vestičky, úplná novinka, což teďka Agama bude na mě testovat a pak vám je nabízet, co to dvojka a trojka. Myslím, že to mělo i fajn, ale první co, o čem bude dnešní video hlavně, je neoprém od Agamy, takový ten jejich klasický, co vás všichni znáte na mých studentech, jdeme na to. Tak, jenom poprosím, abyste nečekali nějakou recenzi, jakože takové to jsou švy a tak dále, já vám chci ukázat jednu věc, kvůli čemu já si prostě Agamu neoprém nemůžu vynachválit. Už jsem v životě měl spoustu věcí, Ocean Red, Elios, Polosub, Salvimar. Zkoušel jsem neoprém opravdu hodně a několik let zpátky mi zavolal David Chany, jestli nechci zkusit nějaký neoprény od Agamy, že Agama bude asi dělat potápění, freediving a neoprény a tohle vybavení. Tak říkám, tak to je bomba, tak já to vyzkouším, tak mi poslali neoprém a od té doby ho nějakým způsobem testuju. Já musím říct, že jsem z toho úplně nadšený, furt ještě do dneška. Není to otázka toho, že bych to dostal zadarmo nebo něco takového, ale čistě to, že i po několika letech se neoprém ukážeme, jak vypadá po nějakých 450 dnech v oceánu, neboť mám o 3 roky a jenom tady v Chorvatsku s ním potápím 120 dní. Tak jak ten neoprém vlastně vypadá, pojďte na to. Předně, tohle jsou kalhoty, je to 5 mm neoprém, zvnitř je nylon. Teda zevnitř je zvenku je nylon, pardon, to je poruby otočený, zevnitř je open cell. A ten neoprén, když se podíváte a jako podívejte se na moji profilovku na Facebooku, kde uvidíte, že v tom neoprénu mám fotku, pojďte se na datumu té fotky, to je ten samý neoprén. A pojďte se podívat, jak vypadá po těch letech. Když se podíváte na škubánce a další věci, tak nikde není nic. Tadyhle je nastavovaný, protože mi to nesadilo délkově, tak mi ho našli. Tohle je jediná věc, která je špatně. Tady se to po 5 letech škube. A dále další věci. Pojďte se podívat mezi nohama, jak je to prasklý nebo není to prasklý. Tak jenom znovu upozorňuji, že takhle to vypadá v detailu. V těch nejexponovanějších místech, kde vlastně v tom neoprénu chodím. A tak dále a tak dále. Tak tohle je. Tady jsou lepený švy, zvenku jsou samozřejmě prošívaný. Klasicky, je to docela špatně vidět. A nemám k tomu co dodat, tohle je neoprén po... Jdeme tomu u vás by to bylo třeba po 10 letech, třeba si myslím, že většina lidí nenapotápí víc než 40 dní za rok. No a pak se pojďte bavit na vršek, to je nebyladuji to samý. Opět neoprén, já mám na sobě fakt hodně krát, hodně dlouho. Takhle vypadá suchý zip, ten spodní ocas mezi nohama, záda, nikdy škubance, ale hlavně zase pojďte se podívat pod rukávy, nejexponovanější místa, kde se to vždycky nejvíc škube, to je v těch místech. Jo, dáváte ruce nad sebe a tak dále a jako znova, nikde není vůbec nic. Ten neoprén je prostě jako nový, já ho otočím z druhé strany, bude ještě trošku mokrý, mám před chvilkou potápět. Tak se kolem krku, kde se to nejvíc škube. A no a mohl bych o tom ještě mluvit nějakou chvíli, ale já si myslím, že jako někdo říká, jsou monterky, že to je takový dělník a tak dále. Já v tom mám zatopeno přes 70 metrů a myslím, že mě to nějak výrazně neomezovalo. Až si jednou budu chtít, koupím si nějaký hladký neoprén závodní, tak uvidíme, ale já jsem u všech neoprénů po dvou týdnech vždycky měl nějakou dírku někde a musel jsem to řešit nebo lepit, většinou mezi nohama nebo v podpaží, podle toho dáváte ruce za hlavu a tak dále. No a ten neoprén mi prostě slouží také dlouho, dokonce už mám novej a stále mi ještě leží zabalený v autě, protože prostě ten neoprén funguje, není v něm zima a já k tomu fakt nemám co dodat, protože jsem v nich několik let v Egyptě.
a tam jezdíme vždycky v zimě a já jsem tady v tom Chorvatsku, potáhnu v tom každý den a že bych se o to nějak výrazně staral, to ne, že pro mě to je fakt ten dělník. No, takže z mého pohledu já můžu jedině doporučit a jestli fakt nevíte, co by, tak se podívejte na stránky Agami a objednejte. Dvoudílnej, pěkný, frýdlecký neoprén, 450 dní, 420 dní minimálně našený. Tak jo, to je ode mě dneska Karagámě a další dny si pojďme zase něco jiného. Čau.